Na nástupišti číslo 1 nastupujte do spěšného vlaku číslo 1694 linky U51 společnosti České dráhy ve směru Ústí nad Labem západ, Teplice v Čechách, Duchcov, Bílina, Most, Jirkov zastávka, Chomutov město, Chomutov, Kadaň Brunéno, Klášterec nad Pohří, Kotvina, Berštejn, Boč, Stráž nad Pohří, Vojkovice nad Pohří, Ostrov nad Pohří, Háje, Galovice, Karlovy Vary, Dvory, Nové sedlo u Lokte, Královské Poříčí, Sokolov, Citice, Hlavno, Dasnice, Kinčberg nad Pohří, Nebanice, Pršnice a Chev, pravidelný odjezd, 13 hodin, 45 minut. Upozorňujeme cestující, že ve stanici Chodov vlak nezastavuje. Ze stanice Nové sedlo u Lokte do stanice Chodov je zavedena náhradní doprava.